Takže Johnny vás vítá. Blablabla, dneska mi došla zásilka z Čech. Došel mi Top Tank. Takže si to zaostříme. Top Tank Mini, Top Fill. Podíváme se dovnitř. Takže klasická normální krabička. No to ostření. Tak. Normální krabička. Otevřeme si ji. Vevnitř máme tank. To si zatím dáme bokem. Potom jsou tady ty klasické věci jako kartička o tom, že je to originál Kanger stírací, což když je to klon, tak je to asi o ničem. Potom klasická knížečka, kde máme napsané, jak se to skládá, co jak používat. To je vedlejší. Další tady máme kartičku o nějakých odporech a jak zakápnout do hlavu, než se použije hlava. Nezapomenout zakápnout do hlavu. OK. Balení máme klasika. Tak, máme tady 3 šroubky, 4 šroubky. Máme tady jednu spirálku, klasický malý šroubováček. Potom tady máme další sáček, což máme vlastně vatu. Jak se díváme, je to nějaká japonská vata. Uvidíme. Potom tady máme 2 hlavy, což je asi všecko. Na videu, teda na stránkách, kde jsem to kupoval, bylo vlastně napsané, že je tam k tomu ještě náhradní pyrexové sklo a trošku jiné hlavy. Když si vytáhneme tuhle tu hlavu a když se na ní podíváme, mi to zaostří, tak je tady jedno malé překvapení a to je tohle. SS, takže je to nerezová hlava, což můj vlastně mod, což mám klasika TC40 SS nepodporuje, takže za prvé mi je ta hlava na nic, když je celá taká nějaká divná. Potom tam bylo psané, že tam bude hlava, vlastně RBA hlava verze 2, což 2 hlava má malé dírky. Já si to tam nějak vypáčím. No a došla mi tato hlava, což když se na ní podíváme, tak vidíme, že ty dírky jsou o hodně větší. Vytáhneme si ten její šroubováček, aby jsme se podívali na tu jejich hlavu. Na té hlavě je napsané, zaostříme, což to najdu tady, možná to zaostřím, nechce mi to zaostřit. Jo. Takže je tam Kangertech Mini RBA Plus. Takže je to nějaká plusková hlava. Ono se dost mizerně pod tím foťákem maličkým. Používám Sony Blogy, což je opravdu jenom taková nouzovka dneska. Že klasická předmotaná nějaká spirálka. Tady se dá ještě povolit vršek, kde to strašně stuhá, protože je tam silikonové těsnění. Je to krásně vybrané. Nějaké otřepy. Je to drsné, řeže mi to prst, takže to budu muset začistit. Vemu vatu a teda železnou vatu a vyčistím to. Ty dírky jsou poměrně velké, takže uvidíme, jak to bude fungovat.
Klasika, nasazuje se vlastně přes šroubek, že se jenom vlastně nasadí, dotáhne se potom šroubek. Pod tím je silikonové těsnění. Když se podíváme na tu hlavu, vidíme, že místa je tam spoustu na spirálku, takže vejdou se tam i dvě vedle sebe. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. Ty dírky jsou poměrně trošku menší než Origoš, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Hned si ho namotám, protože dostaneme se k tomu tanku, takže hlava RBA Mini Plus. Což další takové menší zklamání, protože jsem počítal s tím, že nasadím hlavu a budu fungovat. Že to něco si můžeme všechno tam naházet, dám si to bokem. A mrkneme se teda na tank, což trošku si to oddálíme. Zaostříme, tak. Což tank je klasika. Výhoda teda je vrchní plnění. Což když se podíváme, trošku si to zaostřit to, tak vidíme, že z této strany to jde vidět, je to vysoustružené trošku mimo osu, což nevím, uvidíme, to těsnění by mělo těsnit, zkoušel jsem to, ale jde vidět, že je normálně mimo osu celý ten bok. Takže uvidíme, jestli teda bude fungovat. Klasika 510kový drip, takže není s tím. Je to nějaký plast, nevím, nedokážu to ani pojmenovat, je to strašně měkké, takže uvidíme. Kroužek tam sedí, vršek, klasika, otevřeme si spodek, vidíme, že ty otřepy, tady už je to hladší, už mi to vlastně neřeže ruku, závity jsou zatáhnuté, tady ten vnitřek, což je super. Vidíme vygravírovaný vlastně kangertech, což nevím, jestli dělá gravírka, ale tohle je asi palené laserem. Je to nerez a poctivý vlastně Pyrex, což je super. Nepodařilo se mi sundat sklíčko dolů, protože drží tam a nechci ho dávat zatím dolů, protože nemáme náhradní. Tak a tady máme tu další vzpomínanou hlavu, což já si to zaostřím. Kangertech. A problém je v tom, že tady tato hlava, nevím, jaký je tam drát teda. Měl by to být nikl, což to asi nikl není, protože je tu psané, že to je niklová hlava, je tu použití vatáže, všecko možné, ale ten drátek vevnitř, už jsem ho teda zkoušel, takže nevím, nedá se to. Nastavil jsem, měl jsem teda klasické GS, mám ho vlastně tady, klasický GS tank. Na něm jedu na 220, 240 stupňů, je tam niklová hlava. Tady, když jsem nechal 200 stupňů, tak mi málem zhořel krk. Nevím, co tam je, nedá se to. Tak, abych vůbec si mohl potáhnout, tak jsem musel snížit až na nějakých 160 stupňů, což to se nedá vapovat, takže to nám je jasné. Takže hlava, počítáme, že hlava půjde pryč. Jinak potom klasika, když se podíváme, další vlastně těsnění na vrchu, vevnitř nastavení airflow,
je s proklíkem, to je dost tuha, takže je tam velký, malý a trošku větší dírky. Je tam takový ten proklík závitý dost tuha. Takže bude to držet spodek, klasika, Top Tank Mini a nějaké bla. Už jsem ho zkoušel, takže můžeme si nasadit tu hlavu. Niklová hlava ukazuje, na boxu mi to ukazuje přes, já nevím, 25 ohmů, 0,25, no. Takže vidíme, no, 0,24. To samé mi ukazuje na boxu. Měla by to být 0,15, je to nějaké 0,24 a opravdu je tam, nevím, co to je za hlavu. Můžeme se podívat vlastně tady na tyhle hlavy. Ty jsem ani neměřil, ani jsem se k tomu nějak nedostal. Dáme tam tuhle SS 0,97, takže to je nějaký 1 ohm, takže možná ten nerez uvidíme, zkusíme ho na klasiku, vlastně na watáž, co nám to udělá. A předmotaná spirálka má, tak jak vlastně deklarujou, 0,5 ohmu, 0,58, ale takže bychom se mohli podívat, co to bude teda dělat. Že celkově, sorry, protože tu pod tím opravdu se blbě pracuje. Chtěl jsem to připojit k počítaču a kolegové mi zadrbali káble, takže co mě těší, že vlastně je tu RBA hlava, půjdu si ji namotat, možná natočím videjko, uvidíme. RBA hlava, všecko krásně sedí. Vršek sice mimo osu, ale pokud se zatáhne, tak tam to těsnění vlastně to drží a není s tím teda žádný problém. Takže asi tak nějak, když jsem se bavil vlastně s prodejcem, trošku jsme to řešili, dám fotky z chatu, tak mi prodejce řekl, že tam byl popis pro jiný výrobek a jako s tankem jsem spokojený, tank je dokonalý, takže tohle mi nevadí. Na boxu, na 40 vypadá super. Takže nám ukazuje 0,52, takže je to pěkná hračička. Maličké to je, opravdu ten mini na tom sedí a je to solidní. Takže uvidíme, jak bude vypadat. Super. Malinkaté. Takže vyžhavíme, uděláme spirálku a podíváme se teda, co to umí. Takže Johnny se loučí a doufám teda, že to bude fungovat jak má. Takže mějte se.